auch, ja. Ahoj, já furt nevím, kdo jsi. Standa Kubíček. Jo, Standa, ty jsi vychrtlej, ty vole. Já jsem tě nepoznal vůbec, ty vole. Nekecej. Já tě poznám na 100 km. Jo. Chodíš někdy na pivo? My se vždycky potkáme jenom tady, viď? Je to škoda. Čau. V mých letech je potřeba si zajistit ústupovou cestu. Dojela daleko, viď? No.